Milí přátelé, vážené dámy a pánové, vítám vás na svém profilu. Nový americký prezident Donald Trump chce jmenovat ministrem zahraničí dosavadního šéfa ropného gigantu Exxon Rexe Tillersona. A hned to vzbudilo vzrušené diskuze po celém světě. Přestože ho osobně neznám, tak si myslím, že je jasné, že bude držet linii nastavenou Donaldem Trumpem. A my v hnutí Svoboda a přímá demokracie SPD od počátku podporujeme Trumpa právě pro jeho názor na zahraniční politiku. Trump prosazuje ukončení amerických válek v zahraničí, ukončení konfrontační politiky proti Rusku a naopak cestu mírové spolupráce. Pro nás Evropany je to nejlepší zpráva od pádu berlínské zdi. Politika agrese a rozpínání NATO kolem hranic Ruska směřovala k válce, která by zničila hlavně nás, Evropu. Bezesporu USA budou prosazovat v zahraniční politice vzájemně výhodný model. Ale to nám nemusí vadit, protože můžeme stát proti USA jako partneři, nikoliv jako vazalské státy, jako tomu bylo dosud. Věřím také, že skončí americké bombardování cizích států a věřím, že se Donaldovi Trumpovi podaří najít smír pro Sýrii, tedy že USA přestanou podporovat islamistické teroristy a ve spolupráci s Ruskem by bylo možné Sýrii pacifikovat v řádu několika měsíců. Myslím, že nic není dnes v zahraniční politice důležitější než mír. Výhodou kandidáta na nového amerického ministra zahraničí Rexe Tillersona je to, že je obchodník, nikoliv ideolog. A pragmatismus může být dobrým základem pro budování vzájemně výhodných vztahů se zeměmi celého světa. Donald Trump si naprosto legitimně vybírá nejbližší spolupracovníky, což je právo každého prezidenta. Platí zde pravidlo, které dodržuje americký seriózní tisk, že každá administrativa má 100 dní hájení a teprve poté se hodnotí první výsledky její práce. A jako člověk oceňující výsledky v oblasti biznisu si Donald Trump vybral na zásadní politickou pozici ministra zahraničí šéfa obrovské nadnárodní korporace. Dá se tedy očekávat racionální přístup k řešení problémů ve světě a je pravděpodobné, že tady bude snaha získat prostor a energii pro řešení problémů uvnitř Spojených států. USA čelí nekontrolovatelné imigraci z Mexika, čelí obrovskému problému s deficitem státního rozpočtu a řeší narůstající sociální a rasové napětí. Prostor a energii na řešení těchto vnitřních problémů musí získat rozumná a uvážlivá zahraniční politika. Lze tedy očekávat tento přístup od člověka z obchodních kruhů daleko více než v případě představitele globální politické ideologie, jako byla Hillary Clintonová. Její představa globálního světa řízeného Spojenými státy je neuskutečnitelná a Spojené státy již se nemohou vyčerpávat realizací tohoto konceptu. Co si o tomto tématu myslíte vy? Napište mi do komentářů. A jestli se mnou souhlasíte, prosím, sdílejte všem vašim přátelům, aby se dozvěděli informace, které nezaznívají v českých zmanipulovaných a prolhaných médiích. A já vám děkuji, že jste našli můj profil a přeji, ať se vám ve všem krásně daří. Mějte se hezky a držme spolu.